Jak srovnat vysoký cholesterol? Proč je to číslo jedna nejdůležitější téma zdraví, které jde výjimečně dobře podchytit preventivně? A proč je dobré cholesterol jako ukazatel zahodit a nahradit ho o dost lepším indikátorem rizika pro vaše zdraví? Nejdřív, o čem je dnešní téma? Říká se tomu ateroskleróza. Tento neopodobný obrázek jste už určitě někde viděli. Jedná se o nahromadění cholesterolu ve stěně cév, to omezuje průtok krve a vede k infarktům, mrtvicím nebo dalším komplikacím. Jako první, proč? Proč vás to mělo zajímat? Je to zabiják číslo jedna celosvětově. Zabije 20 milionů lidí ročně a každé třetí úmrtní na světě je na tady do příčinu. Pokud vám to nestačí, přidávám ještě další argument. Tady ty nánosy tuku v cévách byly nalezeny i u mladých 20-letých lidí, kteří měli automobilové nehody, kteří bohužel umřeli předčasně. A po pitvě šlo vidět, že tady ten proces, tento zabíjatí číslo jedna, započal už v tak brzkém věku. Takže pokud si myslíte, že se vás to netýká a že je to téma, které se týká až lidí, co mají 50 nebo 60, jste tvrdě na omilu. Třetí argument, proč má tak velký význam o tady tom tématu něco vědět řešit prevenci, a protože byl opravdu rád, byste vydrželi u tady toho videa, je tento. Víte, jaké jsou příznaky? Víte, jak vy sami poznáte, že máte nanostuku v Cévách? Většinou nijak. A ten první příznak, který se vám náhle projeví, je infarkt, který bohužel u 40 až 50 lidí je infarktem posledním, čímž chci říct, že je pro ně smrtelný. A čtvrtý, konečně pozitivní bod k tomu, proč je dobré to řešit, je ten, že ačkoliv je ateroskleróza náš číslo jedna nevyhnutelná, tak o ní víme opravdu moc a pokud víte jak, dá se opravdu dobře podchytit. Ve třeba s rakovinou, se zabíjákem číslo 2, tak ateroskleróza je na tom o dost líp. No a vy můžete vědět jak na to, díky tady tomu videu, tam mám jasnou strategii, konkrétní body, co s tím. Při stříhání videa jsem si uvědomil, že pro někoho může mít hodně nových informací a může o to přehltit. A je byl nerad, kdyby se to skrze to vypnuli a vzdali. Hodně se nad tím přemýšlel a opravdu nejde nic vyřadit anebo zkrátit, aby to potom celé dávalo smysl. Takže doporučuju plnou pozornost, klidně si nějaké úseky puste víckrát, anebo to video dejte na více částí. Věřím, že nakonec budete rádi. A teď už zpátky k videu. Chtěl bych vám dát takovou analogii, jak si představit tu aterosklerózu jako proces, který neustále probíhá, od jednoho bodu, což je narození, do smrti. Představte si, že jedete v autě a máte současně, současně jednu nohu na plynu a jednu nohu na brzdě, kdy máte jisté typy aktivit, které více šlapou na plyn a jedete rychleji a máte nějaké typy aktivit, které více šlapou na brzdu a tím pádem jedete pomaleji, ale nejde se nikdy zastavit. Takže tady ten proces můžete regulovat tím, že budete se chovat správně, budete dělat ty správné věci a pojedete pomaleji, a nebo pojedete rychleji směrem do srázu, ke srázu, z útesu, dolů. To je proces aterosklerózy. Proto říkám, že je nevnutelná, ale v rámci naší délky dožití určitě jde na ní neumřít. A co je to, co zrychluje nebo zpomaluje ten proces, si povíme. Teď, co je to cholesterol? Je vůbec k něčemu nebo nám dělá jenom problémy? Je to esenciální, životně důležitá molekula, bez které by nebyl reálný náš život. To znamená, pokud bychom neuměli cholesterol tvořit, nenarodili bychom se, nepřežili bychom. Ten cholesterol totiž musí být v každé jedné buňce těla, v jejím obalu. Dál se z něj tvoří hormony jako kortizol, testosteron, estrogen, tvoří se z něj vitamin D. Tvoří se z něj žlučové kyseliny, takže pomáhá trávení. Něco tak klíčového, tak důležitého se tělo muselo naučit transportovat po těle do každé jedné buňky, která ho potřebuje. A vy určitě víte, že cholesterol je tuk. A co se stane, pokud nalijete olej do vody? Mnoho se to nepromíchá. Tím pádem tělo musí mít specifické dopravní mechanismy, specifické vozidla na to, aby mohlo tady ten tuk převážet v krvi. A ty vozidla se jmenují lipoproteiny. Lipoproteiny proto, že mají tukovou část, ta je na obrázku vidíte směřovaná dovnitř a proteinovou část, která je na povrchu, která se krásně s vodou má ráda, takže tímto se může vevnitř transportovat uzamčený cholesterol. Pokud byste to chtěli graficky ještě jednodušej, tak já jsem vám tady nakreslil takový obrázek na úrovni materské školy, kdy vozidlo přenáší náklad, což je ten cholesterol. A teď tady ty vozidla, tady ty lipoproteiny se rozdělují do dvou skupin. Jedna je APO a, a druhá je APO B. Tohle je hodně důležité, neříkám to jenom tak. A definují rozdílné částice. Mezi APO A patří HDL, který znáte jako hodný cholesterol. Do toho dneska nebudeme příliš zabíhat, protože nás dneska zajímá o dost víc ta druhá skupina, to APO B, mezi které patří částice, o kterých jste pravděpodobně už někdy slyšeli. VLDL, LDL, ten znáte jako ten špatný cholesterol, IDL, a LP malé a. Jenom ať to chápete, tady ty částice jsou rozdělené dle hustoty. Takže HDL je high density, takže vysoká hustota. A ty APO B jsou ty s tou menší hustotou. Takže very low, velmi malá hustota. Low, malá hustota. Tohle je střední hustota. A pak tady jsou takové specifické partikly, o kterých dneska taky musíme mluvit, protože jsou velmi, velmi důležité. LP malé a. A proč? Co ta hustota značí? Pokud je něco husté, tak je to těžké a klesá to dolů. Pokud je něco málo husté, tak to spíš plave na hladině. To je to rozdělení, které potom dává větší smysl z hlediska rizika. Teď už možná chápete, že neexistuje dobrý a zlý cholesterol. Tady ten koncept je naprosto nesmyslný. Pokud byste chtěli to nějak nazvat, tak je to nějaké hodné vozidlo na cholesterol, anebo tady to LDL, Zlé vozidlo na cholesterol, ale vždycky je toto vozidlo a ten cholesterol je ve všech částicích, v tom hodném, v tom zlém, i tady v těch dalších, úplně stejný. Je to ta stejná molekula. Furt, ta jedna a samá molekula. Toto je dobré trošku vyzvihnout, že naše dnešní riziko aterosklerózy, zabíjáka číslo jedna, nebude souviset s nákladem, s cholesterolem, ale bude velmi souviset s vozidlama, s lioproteinama, s jejich počtem, s počtem těch částic neboli vozidel. Ještě malá poznámka k vašim kravním testům, které jste pravděpodobně obdrželi od lékaře. Většinou na nich bude tady ten LDLC, neboli koncentrace. Tady to C je koncentrace LDL částic. Většinou je stanoven výpočtem a ne napřímo. Ale existuje ještě další test LDL, takzvané LDLP. A tady to P je particle number, neboli počet částic. Já už jsem vám trošku naznačil, že ten počet částic je zásadní. Takže tenhle test Může být o něco přesnější, ale téměř vůbec ho neobdržíte. Ale ještě existuje jeden test s o dost výraznější výpovědní hodnotou, o kterém jste mě slyšeli mluvit v mnoha videích, a to je takzvaný Apolioprotein B, Apo B. A teď proč? Proč já si dovoluji tvrdit, že LDLC není ideálním ukazatelem rizika a že byste ho měli raději nahradit Apo B? LDLC má totiž hodně problémů, hodně limitací a bere v potaz rozměr částic. A my potřebujeme vědět, počet částic. Tady ten indikátor krvácí je na tom, že do se míchá všechny různé typy částic. Velké, malé, střední. A pokud už by nás zajímal ten rozměr, tak by nás nejvíc zajímaly ty malé. Pro nás je totiž důležité složení těch částic. Ty částice mají převážně estery cholesterolu a triacylglyceroly v různém poměru. Na obrázku, který vidíte, vám ukazuju, že ten LDLC má dva paterny neboli dva vzory. Jeden je pattern a, a, druhý je pattern B. Kdy oba dva představují jiné riziko, ale LDLC toto promíchává dohromady, jen to neřeší. Většinou tady částice mají 80% cholesterolu a 20% triacyklicerolu. Toto je jakási normální částice. Jenomže u některých lidí ta částice může vypadat jinak a může mít 50% triacyklicerolu a 50% cholesterolu. A čím více triacyklicerolu v té částici, tím více je potřeba částic, aby převážely ten cholesterol. Tím více roste riziko, protože vy už víte, že nám jde o počet částic. Aby toho nebylo málo, tak ještě můžete mít menší částice, které zase tím, jak jsou menší, vleze do nich méně cholesterolu, méně nákladu, zase potřebují částic víc, aby přenášely ten stejný cholesterol. Zpátky k analogii s nákladňákama. Pokud máte 50% nákladňáku plného a vleze do něj jenom 50% cholesterolu, potřebujete víc nákladňáků, aby převáželi ten stejný cholesterol. Stejně tak, pokud máte malé nákladňáky, potřebujete víc nákladňáků, abyste převezli náklad. A toto je ten důvod, proč někomu může být LDLC vysoký, ale přitom APOB může být malý, tím pádem má menší riziko. A někomu naopak může být LDLC nižší, ale přitom APOB bude mít vysoké. A těchto lidí může být klidně 20% nebo víc, takže není to úplně malá skupina. Proto LDLC není ideální indikátor pro určení vašeho rizika aterosklerózy. Máme o dost lepší variantu, tady ten apolioprotein B, tady máte celý název. A pokud tento ApoB indikátor zroste na jistou hodnotu, znamená to, že játra už nezvládají zpětně vychytávat ten počet částic, které se potom hromadí, třeba ve stěně CF a způsobují aterosklerózu. A tady ten indikátor nádherně mluví o počtu jak to celou dobu omílám. Jo? Je potřebné počet těch částic, a tento indikátor krásně zhrnuje počet všech těch aterogenních, těch nebezpečných částic. Tento ApoB je teda protein. Představte si ho jako takový ocásek nebo takový opasek, který nosí všechny ty aterogenní proteiny. Je to taková jejich značka, kterou se sami označkovali, a my to toho potom můžeme měřit. Pokud ta částice má tady ten ocásek, tady ten opasek, tak víme, ano, ta je aterogenní a na to si musíme dát pozor. Takže tady ten indikátor je takové obrovské zjednodušení. Dělá toho spoustu za nás v jednom a obecně platí, že čím je nižší, tím je to lepší. Přesné hodnoty si řekneme za chviličku. Potom jsem ještě naznačoval, že existuje jedna částice, které je dobré věnovat zvýšenou pozornost, protože představuje jakési zvýšené riziko. A tím je ten LP malé a, anebo celým lipoprotein malé A. To malé A je tam důležité, jo, aby to bylo malé A. Co to je? Je to LDL částice, o které jsme se už dneska bavili, ale navíc má jakýsi ocásek APO malé A. Neplést APO velkým A nebo jakýmkoliv dalším termínem. Specificky APO malé A. Tento umí tvořit pouze játra a je geneticky daný. Takže pokud vám máma a táta předali bohužel geny na vyšší tvorbu tady toho LP malé A, tak máte, jak si dané do máte rozdané trošku horší karty a musíte dávat ještě větší pozor na dnešní téma aterosklerózy. Tím, že je geneticky daný, tak se říká, že stačí jeho stanovení jednou za život, proč je potřeba o něm mluvit zvlášť, je opravdu silně aterogenní, nebezpečný, takže ve srovnání s těma ostatními vozidlama je to pravděpodobně ta číslo jedna nejvíce nebezpečná částice. Pro představu, asi 20% lidí ho může mít zvýšený. Většinou aniž by o tom věděli. Takže po tady tom prvotním vysvětlením kontextu přejdeme na konkrétní kroky, co s tím dělat a co hlídat. Takže co dělat, jak se chovat, abyste co nejvíc naklonili misky vach a doufejme drželi téma aterosklerózy pryč od vašeho života. Pro ty z vás, kteří umí anglicky, vám tady dáme ještě takový zhrnující obrázek, co vše se podílí na riziku. První dva body jsou naprosto jasné. Nekouřit a nemít vysoký tlak. Pokud kouříte, okamžitě přestaňte. Pokud máte vysoký tlak, hned to řešte. Jediná rada, která se tady dá dát. Oboje dvoje přímo zvedá riziko. Třetí důležitý bod je sledovat se. Čas od času si udělat krevní testy. A dle vašeho věku a rizika tohle může být třeba co půl roku, co rok, anebo co dva roky. Kdy mluvím hlavně o tady tom APO B testu. Apolioprotein B. V případě LP malé A stačí udělat jednou za život a už víte, na čem jste. A teď v jakých číslech se chcete pohybovat u APOB a LP malé a? Začneme tím APOB. Když dostanete krevní test, tak referenční rozmezí je asi mezi 0,8 až 1,2 gramy na litr. Já vám vysvětlím, odkud tady čísla vůbec berou a proč s nima dost tvrdě nesouhlasím. Těch 0,8 až 1,2 gramy na litr v případě APOB je percentil. Pokud jste do 0,8, se vlastně 20 nejlepších lidí. Jo, jenom 20% lidí to má stejně dobře jako vy. Pokud jste 1,2 gramy na liter, tak jste 80% procent, jo? To znamená, že jenom 20% lidí to má hůře než vy. Takže tady ty čísla, tady ty hodnoty nejsou, nejsou staženy k riziku. Jsou staženy ke zbytku populace, ke zbytku lidí. A problém je v tom, že tady ta čísla tvrdě podceňují kauzalitu a po B ku ateroskleróze. Pro ty z vás, co nevíte, co je to kauzalita, tak to znamená, že A je na 100% příčinou B. Popíšu to na jednom příkladu hlouběji. Hlavně korelace versus kauzalita. Překorelovat může cokoliv s čímkoliv. Třeba jste statistik a dostanete dvě lejstra papírů, kde zjistíte, že v posledním týdnu počet spálenin u lidí rostl úplně stejně, úplně stejnou křivkou, jako prodej zmrzliny, tak si řeknete, aha, takže ten prodej zmrzliny způsobuje lidem ty spáleniny, a nebo je to jenom zhoda náhod, děje se to nějak zároveň, že lidi si potom jdou lehnout k vodě, koupí si zmrzlinu, protože je horko, a zároveň mají spáleniny, protože jsou na sluníčku. Ale prodej zmrzliny vám nebude způsobovat spáleniny. Když budete sedět doma u počítače nebo u televize a budete jí zmrzlinu, tak se vám neudělají spáleniny, že jo? No jasně. Protože ačkoliv se to děje zároveň, tak jedno není příčinou druhého. Korelace. Naopak, kauzalita znamená, že jedno na 100% způsobuje druhé. Příklad, kouření na 100% způsobuje rakovinu. Potvrzeno kvantem tvrdých dat dlouhodobě a ví se, že to kouření se neděje jen tak náhodou u rakoviny, že je to takový přídružný faktor, jo, který se děje zároveň, ale naopak přímo způsobuje tu rakovinu. A teď pro náš kontext. Dávalo by vám smysl, Kdybychom v případě rizika rakoviny plic vás nechali v pohodě kouřit, sledovali vás v nějakých percentilech oproti ostatním a řekli vám, dobře, kuřte si, jak chcete a přijďte a až budete mít riziko rakoviny plic třeba 10% nebo 20%, tak tehdy to začneme řešit. A nebo vám tu cigaretu vyhodíme z ruky pryč a řekneme, pro boha, nekuřte. No samozřejmě, že to druhé, chcete to riziko eliminovat. Podobně chcete čekat, až bude za 5 minut 12 s rizikem infarktu a říkat, že jste v 50% percentilu, takže je to ještě v pohodě. Samozřejmě to nedává žádný smysl. Naopak chcete dělat maximum pro podchycení kauzality. Připomínám, že ten proces aterosklerózy se děje vlastně od narození. Tím víc dává smysl ho podchycovat a sledovat. A pokud bychom to dělali, tak nejen, že by to nebyl zabiják číslo jedna celosvětově, který zabije třetinu lidí ročně, ale nebyl by ani v první trojce, možná ani v první pětce. Ale zároveň kauzalita neznamená, že se něco na 100% stane. Je to pouze zvýšení šance, že se to stane. Takže ty komentáře typu moje babička má 90 let, celý život kouří a je zdravá jak řípa, psát nemusíte. Dobře, tak na jakých číslech se teda chcete pohybovat? Nejsprávnější odpověď je, čím méně, tím líp. Důležité je si uvědomit, že toho ApoB potřebujeme opravdu maličko, a v podstatě je nemožné ho snížit patologicky nízko. Tím myslím na takovou hladinu, která by byla nebezpečná. Protože dítě v plném stádiu vývoje, kdy jsou ty potřeby nejvyšší, má hladiny 0,3 g na litr. A říká se, že pokud vy byste měli tady ty hladiny 0,3 nebo dejme tomu 0,4 g na litr celý život, je nemožné, abyste dostali aterosklerózu. Ale bohužel takové hodnoty bez léků pravděpodobně nemáte šanci dosáhnout. Proto pro nějaký realistický rámec, tady píšu 0,6 gramů na litr. Kdy je ale potřeba vždycky přemýšlet nad tím, jak dlouho jste byli na nějakých hladinách. Pokud byste byli na hladině 0,6 gramů celý život, od narození do 80, 90, do 100 let, tak je to velmi, velmi dobré. Pokud byste byli na hladinách 1,2, 1,4, já nevím, desítky, dvacítky let a pak je shodili 0,6, už to není tak ideální, protože tam bylo spoustu let, když jste měli to APO-B patologicky zvedlé a jak už víte, tak ten proces probíhá celý život, takže se to jakoby takhle sčítá, nahromazuje se to. Naopak, u hodnot nad 1,2 gramy na litr, tomu říkají profíci zóna infarktů. Takže to bylo k APO-B a teď LP malé A, to je ten geneticky daný faktor. Pokud máte dobrou genetiku a to číslo je nízké, třeba pod 0,3 g na litr a nebo pod 50 nanomol na litr, jste na tom relativně hodně dobře. Čím je vyšší, tím vyšší pozornost musíte dávat do tématu aterosklerózy. A čím vyšší Lp malé A, tím více musíte hledět na to, aby bylo ApoB nižší. A znovu je potřeba si uvědomit, pokud třeba v 60 letech zjistíte, že LP malé A je vysoké, tak je dost možné, že bylo vysoké celý život, takže znovu hledět víc na ten risk. Další bod je inzulinová rezistence a je plně srovnatelný s těma třema předchozíma bodema, takže bychom to mohli nazvat jako takovou velkou štyřku. Všechny tady ty faktory jsou kauzální pro aterosklerózu. Pokud byste náhodou nevěděli, o co jde, tak vám dám video. Tady do pravého rohu. Mezi setmi a profíkama je takový malý rozpor. A sice ten, že jedna z nich hledá obrovský důraz na A po B, případně LP malé a, a druhá část říká, že o něco větší strašák pro tu aterosklerózu je právě. Inzulinová rezistence, že tohle je číslo jedna v tom, co dneska řešíme. A že ta přehnaná konzumace cukrů a kalorií a ten nerozhozený metabolismus je ten hnací motor. Já bych to oboje spíš postavil na podobnou rovinu a rozhodně bych nevylučoval ani jedno, ani druhé pryč. Je jisté, že silná inzulinová rezistence, případně diabetes, zvedá riziko o 50% oproti lidem, kteří ji nemají. To jsme si už říkali v tom předešlém videu, že vlastně zvedá riziko všech chorob na světě a ateroskleróza je jedna z nich. Pokud totiž máte tu rezistenci, děje se v těle spoustu komplikací spojených s cévama. Blokuje se využití triacylglycerolů, které se potom hromadí. A už jsem říkal, jak nevýhodné je mít v částici 50% triacylglycerolů místo 20%. Takže tělo musí tvořit více těch aterogenních částic, které více zvedají riziko. Navíc jde dolů ten hodný, ten HDL cholesterol. A také to má vliv na endoteliální dysfunkci, což zase silně prohlubuje ten proces aterosklerózy. Takže těch souvislostí, kdy to prohlubuje, riziko je mnoho. Takže tohle je taková velká čtverka. Teď pojďme na další doplňkové věci, protože by vás mohlo napadnout, co cholesterol ze stravy? Jak moc se podílí na našem vlastním cholesterolu? Odpověď je taková, pokud bych to chtěl zjednodušit, ale nemoc odbít, že pro většinu lidí cholesterol ze stravy velmi málo ovlivňuje ten náš vlastní cholesterol. Tady si můžete v klidu dávat zase vajíčka. A to klidně i denně. Tělo si totiž velmi přísně reguluje příjem cholesterolu ze stravy. A pokud byste teď šli do tenkého střeva s mikrofonem se ptát molekul cholesterolu, odkud jste přišli, odkud se přišla, odkud se přišla, tak většina vám řekne, že je z vlastní produkce, kdy játra posílají přebytečný cholesterol skrz žluč do střeva. A tím, že existuje tady ten regulační mechanismus, je opravdu těžké s tím cholesterolem předávkovat. Existuje ale jedna výjimka, kdy geneticky máte tady ty regulační mechanismy poškozené a zvýšeně absorbujete cholesterol. Zvýšeně, než byste měli. Je to sice výjimečné, ale je to možné, takže pokud byste zrovna byli ten případ, tak pro vás to neplatí a je potřeba řešit i cholesterol ze stravy. Ale na nějaké začátečnické rovině, stejně pokud budete mít zvýšené ApoB, Ať už z důvodu, že absorbujete více cholesterolu nebo ho více tvoříte, stejně to budete řešit. Teď nás čeká těžké téma. Jak ovlivňuje cholesterol saturovaný nebo nasycený tuk? Co mám na mysli? Tučné maso, sádlo, máslo, kokosový olej, tyto typy tuků. Pro většinu lidí platí to, že by se neměli těma nasycenými tukama příliš přejídat. A spíše je nějak rozumně regulovat. Proč ale říkám, že je to do praxe tak moc složité. Protože existují lidi, kteří jsou na desaturované tuky velmi citliví a už je opravdu ovlivní i menší množství. A jsou lidi, kteří naopak můžou se tím spát od rána do večera, a tady ty rizikové faktory jim to neovlivní. Nemáte na to vliv, je to úplně v pohodě. Mluví se o tom, že pokud přijímáte zhruba 10 celkových kalorií saturovaného tuku tak je to jaksi v pohodě a pokud přijímáte víc, tak najednou to riziko prudce, prudce roste a potom se zase drží. Já bych tady ten graf úplně nebral tak moc vážně, protože je tam spoustu výjimek. Zjistilo se, že pokud je třeba ten mléčný produkt fermentovaný, tak najednou má ochranou funkci pro ty cévy, jo? oproti třeba máslu. A současně se mi zdá, že jde hodně o přejídání a taky o kalorickou bilanci, protože pokud začnete přejídat tuky, klidně saturovanými tuky, tak si můžete krásně způsobit inzulinovou rezistenci. Stejně tak, pokud se budete přijídat čímkoliv jiným, i cukrama, nebo i fruktózou, což další bod, znovu to může mít stejný patologický vliv. Ale pokud budete v nějakém kalorickém deficitu, tak i ta přemíra nějaké živiny nemusí být až tak velký problém. Ale jak to zhrnout, aby to bylo nějak uchopitelné? Zase a znova bych se odkázal na to, že spíše testujte na sobě, pozorujte, co na vás má jaký vliv. A pokud budete jíst třeba hodně nasycených tuků a najednou zjistíte, ajaj, aj, mám vysoké APOB, tak můžete zkusit omezit ty nasycené tuky, třeba po těch 10% a zjistíte, ano, na mě to fakt mělo velký vliv, opravdu mi to APOB hodně zhodilo. Tehdy víte, no jasně, na mě to má teda velký vliv ten saturovaný tuk, i třeba pokud jsem v kalorické bilanci, tak na mě specificky osobně to má velký vliv a tak to budete řešit. Takže já bych neřešil univerzální poučky, jako spíš bych zkoušel ty strategie na sobě a zkoušel bych testovat, sledovat a po B jako zásadní ukazatel toho, jakým směrem to jde a nebo nejde. Fruktóza úplně stejný bod, úplně stejné argumenty. Zase, v přemíře nedává žádný smysl, v nějaké míře, když se sledujete, můžete najít cestu. Důležité, Vždycky je potřeba myslet na to, čím ty kalorie nahradíte. Pokud jste zvyklí jíst hodně tuku a jenom si řeknete, aha, tak já bych neměl jíst tak moc těch tuků, a nahradíte cukrem, tak jste byli. možná ještě hůř, jo? Takže musíte to nahradit něčím, co bude dát větší smysl. V případě těch nasycených tuků je dobré je nahradit tukama, které mají protektivní ochrannou funkci, což je hlavně ten mono-nenasycený tuk, Olivový olej, avokádový olej primárně. Případně ještě super omega-3. A moje poznámka z praxe, velmi dobré výsledky mám s blenama, které mají vliv na metabolizu žluče a cholesterol. Hlavně šišák, brahmy, ostropestřed, případně jí hořec tady typy bylinek. Často mají totiž lidi smolný metabolismus a tělo stagnuje, třeba se jí hůře tvoří hormony. hůře probíhá ta přeměna cholesterolu na ty hormony jako testosteron, estrogen, kortizol. Takže i byly dokázaly spoustu lidem hodně pomoct. Dáme zase do popisku ještě s nějakýma dalšíma favoritama. Jsem si opravdu vědomý toho, jak je to téma složité a jak jste možná zmatení a říkáte si, že už vlastně nevíte, komu věřit, nevíte, jak se v tom celém orientovat. A jak je vůbec možné, že člověk jako já se k tomu vyjadřuje, a říkám vám věci, které jste třeba ještě neslyšeli, jak je možné, že vám to neřekl už dávno někdo jiný. A já si opravdu moc vážím, jste vyřešili pozorností až sem. Ale tím, že jsem do tady toho videa investoval opravdu stovky hodin v průběhu celého minulého roku, tak ještě potřebuju přidat jednu část na věnování s těm protiargumentů, které možná i u vás mohli způsobit to, že jste k tomu úplně ztratili důvěru řekli jste, vidíte vysoký cholesterol je v pohodě, já ho potřebuju a nemusím to nějak řešit, je to celé biznis a všechny tady ty rizika jsou jenom lež tak pojďme se do toho pověnovat. Opravdu, tak ta první otázka, že celé je to biznis, celé je to lež, vysoký cholesterol je v pohodě, nemá to žádné riziko. Hluboce jsem to studoval, ale opravdu tak nevypadá. Opravdu to vypadá tak, že pokud nahradíte ten LDLC, který je ve většině případů, v drtivě většině případů, stanovený výpočtem, tady tím A po B testem, tak ten opravdu je jakási nová věc, která do toho vnáší úplně nové světlo a ta kauzalita A po B s tady tím rizikem zabijáka číslo jedna je naprosto jasná a naprosto zřejmá. Ty data k ApoB jsou opravdu extrémní a je to opravdu obrovský dar, že tohle vůbec víme. Takže čím vyšší ApoB, tím vyšší riziko a opravdu to nejpadá to, že tohle byl podvod, lež a celé jenom biznes. Druhý argument. Vůbec nejde o tady ten celý cholesterol, je to úplně jedno. Jediná věc, co vás má zajímat, je poměr triacoglycerolů a HDL cholesterolu. A že tohle je údajně lepší prediktor kardiovaskulárních onemocnění. Znovu je to nesmysl. Vysvětlím proč. HDL cholesterol, ano, je to dobrý indikátor metabolického zdraví. Podobně jako tady ten poměr. Pokud máte málo triacylglycerolů a vysoký HDL cholesterol, ano, pravděpodobně máte dobré metabolické zdraví. Ale nelze tím omlouvat zvýšený APOB, což právě drtivá většina lidí, kteří používají ten argument, dělá. Protože pokud HDL cholesterol se zvyšoval při několika, několika studiích a přitom zůstal zvýšený APOB, tak ten zvýšený HDL neměl vliv, neměl protektivní vliv na kardiovaskulární onemocnění. Podobně tady s těma glycerolama. Já tady pořád dokola omílám, jak jsou důležité částice, počet částic a ne koncentrace. se glyceroly vám neříkají nic o částicích. Je to koncentrace, která Většinou koreluje s vyšším VLDL a vyšším LDL. Takže zase s těma počtama částic. Takže ano, pokud máte vysoké triazoglyceroly, pravděpodobně máte horší metabolické zdraví. Jasně. Ale zároveň je hodně možné, že budete mít zvýšené ApoB, protože máte zvýšený počet částic. Takže zase můžete zapomenout na jeden poměr, vůbec ho neřešit a místo toho řešit APOB zjednodušuje do situace. Samozřejmě, jako druhotný faktor, pokud byste měli dva lidi s podobným APOB, ale jeden by měl opravdu jako špatné tady ty metabolické faktory, vysoké triacylgliceroly a nízký HDL, tak byste mu řekli asi, no ty asi máš větší riziko než ten kolega vedle tebe, který to má v pohodě a třeba nemá inzulnou rezistenci. Jako další argument nejde vůbec o cholesterol, o LDL cholesterol, je celé úplně jedno, jde pouze o oxidovaný LDL cholesterol. Znovu ne, protože Prvním krokem aterosklerózy je takzvaná agregace, zhlukování částic. Fosfolipidové ocázky jsou tarčem mutáz, které změní strukturu a proto se následně částice lepí na sebe, zhlukují se. No, to je to, co začíná aterosklerózu. A ta oxidace, o které se mluví, probíhá ve stěně cévy, kde není měřitelná. Takže ty testy na oxidované LDL, které mimochodem ani nevíme, jestli tady vůbec v Česku někdo dělá, jsou ztráta peněz. Místo existuje takový jiný test na oxidované fosfolipidy na APO B, který ale znovu mám pocit, v Česku nikdo nedělá. A zvlášť takový specifický test má význam v případě, že máte vysoké LP A a chcete vědět více o vašem riziku. Ale to zásadní. Oxidace sice má v dalších krocích význam, ale to zásadní, ten první faktor je počet částic. Jak jsme si říkali, nad určitou hladinu, játra nezvládají části vychytávat a oni potom můžou dělat takovou paseku. Další argument. Nemám kalcifikaci v cévách a tak jsem v pohodě. Určitě ne, protože kalcifikace je pouze jakýsi ukazatel pokročilé aterosklerózy. Takže jinými slovy, pokud máte kalcifikace, tak u vás ateroskleróza vesele probíhala už nějaký den pátek. A vy to přece vůbec nechcete nechat zajít do takového stádia, kdy budete mít kalcifikace. A na závěr malá poznámka k lékům. Tím se k tomu já vůbec nemůžu vyjádřovat, tak jenom chci, víte jednu drobnost. Kromě statinů, které jsou hodně známé kvůli kontroverzi a kvůli vedlejším účinkům, které jsou reálné, tak existuje více typů léků. Třeba tady ty PCSK9 inhibitory. A jenom chci, ať víte, že je vždycky dobré volit specifický typ léku. Teda teďka v případě, že už jste ve stavu, kdy máte opravdu třeba i ty genetické faktory natolik zvýšené, že třeba jenom samotná úprava stravy a další úpravy, které jste schopni udělat, tak vám nestačí a je potřeba, aby vám to něco regulovalo hlouběji. Těch možností máte více a třeba u zvýšeného LP -A, ten genetický faktor, se ukázaly PCSK9 inhibitory jako lepší varianta třeba než statiny. Takže zjistujte o tom víc, vzdělávejte se ať můžete vybrat tu specifickou věc, která vám pomůže nejvíc. To je za mě všechno, pokud jste vydrželi až sem, máte můj hluboký respekt. Uvědomuji si, jak je to složité, ale zároveň je to extrémně důležité. Půlku věcí jsem z toho videa vyházel, aby to bylo co nejvíce jednoduché a to co jsem nechal, se mi zdálo natolik důležité, že to prostě nešlo vykopnout. Tak díky a uvidíme se u dalšího videa. Pokud by vám video přinášelo hodnotu a informace v něm by byly nějakým způsobem cené, a tím pádem byste přemýšleli nad tím, jak mě třeba podpořit, abych měl na točení takových videí víc prostoru, tak do popisku každého videa dávám vždy odkazy na několik blených produktů, které pomáhají s tím daným tématem, které ten den probírám. Takže skrz tady ty odkazy si je můžete objednat, podpořit své zdraví a podpořit zároveň mě. V případě, že byste chtěli probrat něco komplexního, nic individuálního, tak si můžete ozvat skrz můj web, který je taky popisku a požádat o konzultaci. Tak díky a uvidíme se u dalšího videa.